Čau tady lidi, tady je nostalgický retrohráč Sedloň a vítám vás u nového videa. Jak jste možná sami zavnímali v předchozím videu s Robinem Ferem, nebyli jsme zrovna úplně v nejlepší kondici a možná právě proto následující video, které je opět s Robinem Ferem a které jsme natáčeli právě po tom videu, které vy jste viděli jako první, tak ta kvalita se trošičku zhoršuje. Ano přátelé, zhoršuje se, jelikož jsem přepnul na jiném zařízení, na jiný počítač a v tom stavu, přátelé, já jsem byl vůbec rád, že jsem se udržel na nohou, natož, že jsem došel do postele. Tak ano, je to na té kvalitě znát, zapojil jsem pouze mikrofon Robina Fera, takže mě uslyšíte tak jako trošičku zpovzdálí, ale tak zároveň to můžete vnímat jako takový zajímavý vhled do zákulisí nostalgického retrohráče a takový fajn dokument o tom, jak může vypadat třeba takové technicky nedokonalé video. Tak doufám, že snad vám to nepokazí zážitek s Robinem Ferem a pojďme se už rovnou podívat na to, co vyváděl Robin Fero za herním volantem. Užívejte! Nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa, ve kterém si Robin Fero zařídí flat out, přátelé, jedničku na PlayStation 2 skrze tady tenhle ten nový, ryze nový volant. Ano. Otázka je teda, jestli bude kompatibilní a asi by mělo být. Snad jo. Já jenom předem, diváci, pokud jste se nedívali na herní výběr, který jsem dělal s Míšou, nemám úplně dobré zkušenosti s řízením automobilů. Tudíž... Vlastně. Blbé, no. Neřídím. Od té doby, co se stala ta historka, tak 4 roky, možná už víc vlastně, teda teďka už neřídím, možná 7 let. Špatného se nestalo. Ale nic, jenom jsem kamarádovi hned po půjčení jeho vozidla mnou... Naboural a zničil auto, ale to bych jako nevytahoval. Nebo jsem za plného provozu jenom tak z ničeho nic zastavil na dálnici a málem jsem umřel. Se Štěpánem Kozubem na sedadle, což by byla velká škoda pro kulturu všeobecně. Naštěstí se to nestalo. Každopádně od té doby jsem si radši vybral tramvaj než auto. Chápu. Přátelé, tady máte možnost si to ověřit. Jak jste viděli moje možná gameplaye flat outu, přátelé. I mimochodem, já jsem teda nostalgický retrohráč. Ahoj. A to je Robin Fero. Který bude teďka hrát na volantu hru Flat Out 1, tak tady vidíte, že já jsem se oproti minulému videu docela posunul, docela slušně. Vyhrál jsem spoustu levelů a můžeme pustit vlastně Robinkovi takový jako začátek, jdeme mu úplně první level ze všech levelů, aby se tak jako by rozehřál takzvaně, ano. Tak dáme úplně první level a Robinku, je to na tobě, máš tam pouze plyn a máš tam pouze brzdu. Ano, a nic víc ovládat nemusíš. A tohle to je dusík, to je nitro? Dopředu, ano jo. Nitro. To je dopředu nitro, dobře. Jo, nic víc ovládat nemusíš, takže se nemusíš jako znepokojovat, jo. Z Need for Speedu si pamatuju, že plyn nesmím držet po dobu čekání na start. Že to musím jako... Ne, dobré je to, nebo tady ve Flat Outu to je takové, že to držet aspoň na půl, jako. Jo? Na půl plynu. Dobře. Něco mezi 4 a 5, myslím. Jako 4 a 5? To ti ukáže tachometr. Aha. Nebo otáčkometr. Jo. 4 a 5. Držet mezi 4 a 5. Tak jo. 180. Proč je to na 180? Proč to není jenom na 100? Jo, to je 100. Jo, sorry. No, já jsem viděl 180. Takže drž to. Plyn mezi 4 a 5. No, do zrčku pomalejší a jedeš. Já jedu. Dobrý den. Pustíte mě tady, prosím. Ježiš, to má odpor. To má takový odpor. Jak to hraješ? Já to hraju normálně. Co váš dlouho brzdou? Jak couváš? Ty couváš přes delší kružnici? Jeď prosím tě normálně. Však já... Než vy na mě, nebo já to zase rozbiju. Já jedu, počkej. Ty jsi rozflákal auto, tohle totálně. To jsem nebíjel, ty vole, střílové.
Co děláš? Však já... Dopředu. Však já jedu, já už jedu. Nemůžeme to zrestartovat, já jedu. Tady ti to... Přátelé, tady aspoň vidíte, že já nejsem největší zoufalec. Já pojedu... Já to zacouvám. Zacouvej to, jasně. Já to zacouvám. No vidíš, no já jsem někde... Ale máš nitro aspoň, pojď. Já jsem nebyl... Co ty, a ty strašně s tím máváš s tím. A ty jdeš naproti, do proti směru. A už jsi vyletěl. No, tak to je konec. Aha. A jdeš ze startu nic, neřeš. Jeď, ale jeď jako člověk. Počkej. Pomalu. Pomalu z toho vyjeď. A zase tak pomalu to je strašný, hele, jako. Jezdo se nabíjá. Já jedu, ježišmarja, ne, nevidíš, že jedu. No já nejdeš do Karolíny jako kupovat, chápeš? Nech toho! Ne, nepřipomnej mi tu strašlivou historku. Bylo v Karolíně? Jo, to bylo v Karolíně, ano. Nová Karolína, obchodní dům pro ty z vás. A jaké auto si naboural tenkrát? Fabku, oktávku, já nevím. A to bylo auto přímo Kuby Buríška, nebo to bylo auto jeho rodiny? Ne, to bylo jeho, ale já nevím, nech mě, já jsem teďka ve stresu. To... Ty driftuješ strašně, co děláš? Já se bojím. Já... No vidíš, tady jsem ho předjel. Ne, oni ti předjeli okolo. Okolo? Jo. Fakt? Jo. Ne. No jo. Fakt? No jo. Ty jsi mi lhal? Ty jsi říkal, že nitro je dopředu, ale ono je dozadu. Fakt? Jo. Je to možné. Co udělal? No to letěl jsi, no, zmačkej trouhelník. Proč vypadl? No protože řídíš jako... Co řídím? Počkej, Já si tady pojedu. Já si tady pojedu úplně jednoduše. Tak, nikdo mě tady nebude srát. A jedu, jo? Jedu. Přes sudy, jasně. Smažky tou hledu. Já fakt umím hrát videohry, jo, dámy a pánové. Já jsem ale zvyklý na šipky. Jako... Já jsem zvyklý na šipky, nech mě být. Toto ale je... debilně rozplákané auto. Však jako... já půjdu tady. Tak, já pojedu sem. A to nemůže jako ve Forza. A proč to nemůžu? Já to... Možná, že Forza Horizon to podporuje, ale tady toto auto ne. Já nehraju žádnou Forzu Horizon ani Motorsports Euro PES. Já... Euro kočka. Proč mám úplně rozflakané auto? Protože hoříš. Co, to není žádný důvod, jako? Umřeš, si myslím. Neumřu, proč bych umíral, když už jsem... Auto vyboukne. Já už jsem se třikrát přece to... No, z mrtvých vkřísil. Z mrtvých vkřísil. Ano, to je zkrátka, pojď. To je zkrátka, pojď. Však já to stihnu ještě. Vidíš, že jsem... Na rovině tyhle driftuješ furt. Však já jedu normálně, tak. No nejedeš normálně, ty driftuješ na rovině, jako. Ne, takhle pomalu nejeď, to nejsi ve městě, pak. Ale pojď, rozsvič to. Přátelé, já učím Robina Ferrari. Robina, ty jsi jako hrozně marnej. Počkej, můžeme to dát ještě jednou celé? Tohle to se vůbec nemělo stát. A dej retri race. A přátelé, teďka jak dopadne tento race, tak na tom je Robin Ferro jako opravdu jako za volantem, ano? Jo. To je už referenční. A fakt se snaž. Robin. Jo, však já se snažím. Tak já jsem... No tak vidíš to, co dělají. Jsi zbatkuješ, že to možná. No, to je krásný, to je dobrý, jsi čtvrtý. Proč to děláš ty, ale tak ty mi lžeš. Ne, to je ta pačka. Jo, však, ale ty jsi mi říkal, že to mám dávat dopředu, když je dusík. Tak a... dozadu asi, nebo jak to máš dávat? Ale... Já pojedu sem, mně je to úplně jedno. To je katastrofa. Já jsem zastánce toho, to není žádná katastrofa. To je život. Ty, jak jsi tomu říkal? Ne, bot, jak jsi tomu říkal? Já hledám tajemství levelů. Jo? Ne, ty hledáš, ty... Jeden mané. Já si pojedu kam chci. Každý tester videoher hledá ty... Buggy. Buggy, děkuju. Brouky. A našel jsi buga nějakého? Ježdy bug je... Já si myslím, že teďka jsem na louce, takže tady určitě najdu perušku, kolibříka, najdu... To je blbost, protože tímhletím autem bych to určitě zničil. Hele, já chci vrátit zpátky. Já jsem chtěl. Ne, já jsem to nechtěl. Hrej prosím mě normálně tu hru
a snaž se řídit po silnici, pokud možno. Ne po sudu, ale po silnici, říkám. Je to fakt dolů nebo dopředu? Dolů. Jsem ti říkal, že mi kecáš. Tak promiň, omlouvám. Protože dopředu je toto, jo? Jo, to je tady budu dívat na low cost vina Diesla, vole, tak... Ale ty furt couváš přes delší kružnici, proč to děláš? Protože je to výhodnější. Jako z jakého důvodu pohledu? Protože se můžeš víc dívat na to auto. Které je rozflákané totálně tím, že si jako schopný vystartovat se jako... Proč je to tak citlivé to... Není to citlivé, ty jenom strašně citlivě na to šáháš. Pomalu, uklidni se. To je v klidu, malinko zatáče, malinko. No a trošku víc, když jako máš pocit, že ta zatáčka je jako prudčí, chápeš? No, to jsem hezky skočil, že jo? Že jsem jo, to hezky skočil. No. A dobré, vidíš, že rovně, dobré. Hezky, hezky, ano. No, vidíš, že už mi to jde. To je autoškola. No, vidíš, že už mi to jde. Jseš jenom osmej, je to dobrý. No, z kolika? Z osmi. Super. Počkej, tak už jedu, no, vidíš, že už jedu. A jedeš hezky, pojď, pozor, ano, prudka. Hezky. Já jsem to vybral, že jo? Hezky, pozor. Tak jsem to nevybral. Nevadí, jedu zpátky. Tak jedu zpátky. A to zase předaží. To už jsem teďka udělal schválně, abys mi to... Já jsem to teďka nastral, ty vole. A teďka tohle to je úplně bruta. Ale přátelé, kdybych měl takovýhle gameplay před očíma, tak já spáchám se dobrat. To tě fakt seriózně takhle jako to? Strašně to irituje, jako jako fakt? Jako počkej. Jako já neříkám, že řídím lépe, jo. Ani v reálném životě, ani takhle, jo. Ale toto je fakt jako tristný. To není žádná tristnost. To je prostě, takhle to je... Takhle ty řídíš. Já právě takhle neřídím radši, jo. Já radši pojedu tramvajkou, než abych takhle řídil, vole. Protože kdybych takhle řídil, vole, českýma silnicema, tak... Myslím si, že za A bych někoho zabil, ale za B bych asi pravděpodobně zabil sebe. A jak to máš pocit z volantu? Besip. Je to strašné, je to úplně hrozné a mám radši šipky a mezerník. Ale reaguje to na silnici, že jo? Reaguje to úplně na hovno. Ty vole. Přátelé, neposlouchejte ho. Logitech, vole. Proč nedělá Logitech třeba auta? Proč dělá volanty? Protože... Je to levnější a lidi se na tom více pošmáknou. No já si na tom úplně pošmakouvávám. A když jedeš teďka krásně. Však já jedu, ale jsem pořád osmý, ne? Tak... A protože jedeš na to... Tento úsek jedeš krásně, no a pozor, jedeš krásně, furt. A pozor, prudčí, ano, to je ono. To je ono. A to nemáš ani sípáku, kamaráde. Tak víš co, tak já dojedu tenhle ten závod, to je ten teda ten referenční, co jsi říkal? To je bezkratka podle mě úplně. Ne? A co to je? Ale zkus, že máš nitro, máš podle mě úplně. Ale nepouštět to, nechpojí teďka to nepouštět to nitro, teďka ne. Ty vole, přátelé, mě ten člověk úplně zabíjí. Já mám normálně pocit, že hraju s kostrou. S člověkem, který nezná, můžu ti šáhat na pedály chvilku? Ne, otáčí volantem, jo? Já ti budu prostě mačkat pedály, jo? To připadá úplně brutálně. Ne! Otoč se, to ne, já si právě musím otočit se. Ne, do pokud směru, prosím tě. No, dobře, když si otočí takhle, tak otoč naopak ten volant. Naopak volant. Já prosím, přátelé, řídím auto jako pedálama. A Robin Ferro, a naopak, otoč volant tam. Tak to otoč. Však já to točím, ne celou dobu. Kdyby tak, si mě nechal, tak bys věděl. Napašou stranu a budu couvat. Napašou stranu a budu couvat. Couvám. Jak to jenom jde. Víš co, já to dám takhle. Já to nemám nervy. Vlaky trouhelník a jedem. A teďka ty držím, já budu nešahýdy tam. Já ovládám pedály. Já chci pedály. To je podle toho skillu. Dívej na to, jak řídíš jako. Přátelé, teďka já řídím pedály podle toho, jak vidím a jak vnímám. Řízení Robina Ferra, jo. Tak, ano, takhle to vnímám, že tam to je nuda. Ale to je když po silnici, chápu, že když po betonu konečně. Však já jsem jel po silnici předtím, ale... Na asfaltu si jel chvilku? Jo,
Tady ho zabiju, já ho zabiju. Tak pojď. Co děláš? Však já ho zabijím. A ne, ty točíš úplně zběsile. Je, teďka jsem to ukočíroval, jsem to normálně napadá. To já jsem ukočíroval na volantu. Ne, ty točíš normálně strašně, Tatar. Tatar takhle točil osly. Hele, a teďka točí na poslou stranu, když já točím ještě, počkej. Nemůžeš na mě tak rychle mluvit, když jedeme silnicí. Ale jak to dělají třeba jako ti? Rally? No proto nejezdím rally, ne? Protože by do mě furt někdo takhle mluvil. Dej mi ty pedály, prosím tě, ty to vůbec neumíš. Hele, zase mě předá, tak si salto. To není možné, přátelé, pokud se vám líbí jízda Robina Fera, který to rád asi zabíjí, jsem pochopil. A zabíjí dokonce i já rád zabijím v počítačových hrách. A i zjíče třeba. No, mám lap 3-3. Přátelé, po hodině a půl jsme se dostali k labu 3 a nás hráči předjíždí už asi odsupovat. Pokud se vám toto video líbí, tento naprostý bezradný člověk. Počkej, to video ještě nekončí. Chraň tě pám, chraň tě ruka pám. Ale hlavně, já ho předjedu. Počkej, tohle bude konec videa, já ho předjedu, jak chci. Já ho zabiju. To cipka, to je mi úplně jedno. Teďka platí moje pravidla. Tak ho předjed, a jak ho předjedeš, tak končí video. No, tak to video skončí asi na 40. minutě, kámo, protože já ho nepředběhnu jenom tak. Nehnělej mi, já bych se z toho dostal. Nedostal, ne, a o tom se dostat, jako o tom, jednat rychle, kurňa, ten závod do prčic. Ono je asi lepší, když mám tu druhou nohu na tom pedále pro jistotu pořád, že? Ale v reále bys měl mít jako nohu na plynu a na brzdě. Neměl? Ne, v reále máš pravou nohu na brzdu a plyn. Ale když to budu držet zároveň, tak by se to vlastně mělo vyeliminovat. Zároveň to znamená, že budeš úplně v prdě. Předjel jsem ho! Já jsem ho předjel. Tak ne, teďka ho předjel. Pokud předjel do toho... Dojet závod. Jo. Jako osmej. Ne, počkej, nebudeš mačka trojuhelník, já se z toho dostanu. A ty furt driftuješ, musíš poslouchat motor trošku. To je arkádová hra, proč bych tady měl poslouchat motor? Z toho motoru šlehají plameny. Proč bych ho měl poslouchat? Evidentně by tento motor už dávno nefungoval. Tak to je kretenské. To bych zničil. To bych zničil jak cip nitro a vyjeď z toho. Přátelé, prožíváte společně se mnou naprosto zoufalého Robina Fera, který... Já nejsem zoufalý, já jsem normální řidič, ty to vidíte? Já ho předjedu. Já ho předjedu. Je to velkolepý hráč na herním PC. Hraje spoustu her a je velice zkušený. Ne, to bych rozbil. Vždyť jsem to rozbil, vždyť se to zkroutilo jak cip. A vidíte to, že prostě jakoby jeho největší parketa stejně je divadlo. A prosím, už mu nepočíte vždycky na herní hry nebo na herní... Já jsem to vyhrál. Přátelé, prosím, a jsem bloghead. Ne, já jsem mise. Co znamená mise? Mise znamená, když dostaneš někoho úkol. A je to třeba ve Středozemním moři a je to úkol třeba zničit nějakou jadernou ponorku, tak dostaneš misi. Ale taky je to zkrátka tvého jména. Přátelé, toto bylo video s Robinem Ferem. Strašná hra. Kdy se snažil ukočírovat volantem flat out, přátelé. Pardon, že ti do toho skáču, dělám recenzi tohoto volantu, 1/10. Absolutně necitlivý volant, ta hra strašná, nevím, kdo ji dělal. Je na PlayStationu, že kdyby byla na kompu, byla by lepší. To je můj názor. Ale to na kompu začínalo. Každopádně to řeknu takhle. A přátelé, pokud byste chtěli ještě vidět zoufalého Robina Fera, jak hraje zoufale volantem závodní hru, dejte mi like a odběr a věřím, že se k mě Robin Fero brzy a velice rád a nerád to možná lomeno vrátí. Je to tak? No. Tak ať vás baví hraní, jaké pak s tím. Na pip. Ciao.